Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Střelci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady domíchám karty a mrkneme se na to, co pro vás pro listopad připravili.
Máte prostřední kartu stejnou jako býci. A uvidíme, nakolik bude i podobné vyznění. Já se naladím na ty okolní karty. Je tady pohřbení nějaké staré lásky. Říká se, stará láska nerazeví, ve vašem případě to tak asi úplně pravda nebude. Asi tady byly nějaké finanční potíže a také potíže v tom smyslu, že jste dávali víc a méně jste dostávali, takže ta láska, která začala rezavět, začala i dost skřípat a bylo nutné ji jako zakončit. Takže je vidět, že ten listopad se tady ty věci jakoby pohřbívají. A přijde mi, že to pohřbívání je to jako symbolické, jo, že vlastně možná návštěva hřbitova zakončí i symbolicky nějaký váš vztah. Jo. A náhoda by tomu chtěla, aby někomu z vás odešel životní partner, ale to necítím jako věžbu, to by bylo spíš konstatování nějakého úmrtí, které už bylo, a tak byste si to jenom dočišťovali. Přijde mi, že vám tady je něco oznamováno. Oznamováno úředně a týká se to vašich podnikatelských aktivit nebo pracovních aktivit. Chodí mi tady nějaké opakované zprávy, kterým ne tak úplně rozumíte a nevíte, jak se podle nich úplně tak jako zařídit, ale vnímáte, že asi bude potřeba udělat nějakou změnu. Jo, asi bude potřeba buď změnit lokalitu a vymanit se z vlivu nějakého úřadu. A teď bych se vrátil tady zpátky k tomu, o čem jsem hovořil v úvodu, že to může být něčemu podobné. A jestliže tam jsem hovořil o lékařích, tak tohle může být třeba naplácnuto na finanční úřad, jo, že nějaká odnož finančního úřadu vás může trápit víc, než třeba finanční odnož někde jinde. Jo. Takže možná, že zvažujete i podnikatelsky prostě přesunout sídlo svého podnikání někam jinam, kde vás tolik nebudou dusit. Jo. A přičemž tady je skutečně vidět to dušení, ta neomalenost, tohle to jsou jako tahle ta karta je vlastně jako, kdyby představovala ty úředníky, tak to je, že vám vlastně skáčou jako v provozovně po dortech, rozšlapávají, rozmazávají je po stěnách, hodně energie neomalenosti, hodně energie povýšenosti, vůbec jako absolutní nezájem o to, jak vy se cítíte, jak vy ty věci máte, jako nadřazenost. Úplně mi to chodí jako karma toho regionu, jako co se týká a navázání na ten soud tady. A nicméně přesto to, co se všechno děje na základě nějakého vašeho vyzařování. Na vašem pocitu sebelásky to všechno stojí. A tady to může být jenom odraz něčeho, co vám prolétlo jako hlavou, jako to ráno, než se ty věci začaly vlastně dít. Ale přesto vás to může vést k tomu udělat nějaké zásadnější změny. Jo. Vidím tady také nějakou transsexuální osobu, která řeší změnu. Zřejmě jí bude povolena nebo schválena. Tak, co dál? Nevím, ještě mě tady drží ta transsexuální osoba, že vlastně nevím, třeba půjdete do divadla na nějakou hru s tím spojenou, nebo že to téma vám nějakým způsobem může vstoupit do života. Že vám může životem projít taková osoba, abyste si vyjasnili jakoby svůj postoj k ní a ve smyslu, že něco je jedna věc, co si myslíte, jak to máte, a druhá věc, že se vám odhalí, jak to máte, až se s ní vlastně dáte
do styku. Pokud možno, pokud s ní navážete kontakt, přátelství. A já tady cítím i pro některé z vás jako spolupráci s takovou osobou. A možná, že to ani nevíte. A možná, že ve vašem životě je nějaká osoba a vy to nevíte. A v určitou chvíli vám to vyjede jako na povrch, protože se třeba o tom zmíníte, možná v negativním kontextu té osoby se to dotkne a asi začne trošku šermovat kolem. Já bych se tomu nedivil, kdyby to udělalo. Že taky, jako může tisíckrát pomlčet a jednou může něco říct, jo. Tak to mi tady ještě chodí. Je tady objevování nových jako životních obzorů. Takhle nových, ano, takhle ještě mi chodí, že vlastně vy vstoupíte do nějaké nové komunity lidí. A ta nová komunita vám bude jako neznámá, ale na druhou stranu se bude tvářit jako přívětivě, což vás může svést k domněnce, že můžete dovolit říct cokoliv. A ono se vám to může vymstít, jakože vás to může doslova zabít. Jo, že tak, jak rychle vás přijali, tak vás rychle můžou vyobcovat. Opět mi to tady chodí ve spojitosti s těmahle dvěma kartama, že jste si jako něco plánovali docela dost dlouho, pak jste udělali ten odvážný krok a najednou jste byli venku ze hry, ani jste nevěděli jak. A přitom to ale vychází z toho, o čem jsem hovořil, že vlastně něco jiného si myslím, než to ve skutečnosti mám. Ještě tady někdo bude řešit nějaký smlouvy finanční, ale jako úmluvy spíš než smlouvy. A teď říkám, že je bude řešit, že je bude rozvazovat mentálně, duchovně, jo, že tady se někomu finančně nedařilo delší dobu a má se to změnit a někomu se zkrátka teď podaří to rozvázat. Tak paráda, aspoň něco. Aspoň něco, když už nic. Bez vzkazu. No vidíte to, takže vlastně i ty karty, pokud jste měli dojem, že o vás jako vůbec nejsou, tak je to v pořádku. Máte tady výklad bez vzkazu. Ale buďte v klidu, radci i lvi to měli poměrně podobný, jo? Že je to možný, je možný, že tím, že dělám ty výklady později než obvykle, tak jste s nima už energeticky nepočítali a poselství se vám vyjeví v prosincovém siderickém kompasu, nebo jste už poselství vyzbírali u jiných věžců po YouTube, pak není potřeba od jako osudu víc těch vzkazů. A tak já to pokorně přijímám, no, tak vám nemusím vždycky dávat ty nejzásadnější informace. Tak, a my se uvidíme příště. Do Vánoc tady bude dost pořadů. Siderický kompas na prosinec, na leden, tarotskopy na rok 2020. A bude spoustu dalších pořadů. Jeden tušitel tu ještě bude, takže se máte na co těšit. No a já... Teď říkám jeden, ale oni budou dva, ještě hadonož. A jestli ne tři? No jo, štír, hadonož a střelec. Ježíš, to bude tušitelů. Já nebudu dělat nic jiného, než vykládat. Tak jo, střelci, takže i vy se můžete těšit na tušitele. Vidíte. Tak aspoň nějakou info jste dostali. Mějte se pěkně. Pa, pa, pa.